Video ukazuje, jak funguje národní vlakový zabezpečovač s mobilní jednotkou typu Mirel, standardně instalovaný ve všech elektrických lokomotivách RegioJetu. Uvidíme automatické zastavení vlaku v kritické situaci, podobné té před nehodou v Pardubicích, s tím rozdílem, že nyní je traťová část zabezpečovače v provozu. Vlak se rozjel proti návěsti opakování návěstí výstraha. Tato návěst dovoluje jízdu, ale upozorňuje, že následující návěstidlo už jízdu zakazuje. Opakovač na lokomotivě zobrazuje červené světlo a po celou dobu vyžaduje obsluhu tlačítka bdělosti strojvedoucím, na což ho upozorňuje akustickou výstrahou. Při překročení rychlosti 47 km/h automaticky aktivuje rychločinné brzdění vlaku a ten zastaví. V Pardubicích jel vlak rychlostí 58 km/h a začal brzdit až po ujetí 946 metrů. Funkční zabezpečovač by začal automaticky brzdit už po ujetí 488 metrů a následkům nehody by tak zabránil.